Milí Filipe a Marie, tak už máte složeno sliby i Lego? Tak vám přejeme hodně štěstí. A ať vaše manželství není pod psa. Milí novomanželé Kiršnerovi, My vám přejeme. ať jste spolu zdraví. Bože, to musíš to přežít. Jo. Ať jste spolu hraví. Pane Bože. A ať vás spolu i práce baví. No, máš to špatně trošku, no. Ať vám spolu chutná. Ano. A ať vás život baví. Čau. Čau. Na zdraví. A ať se máte rádi. Ahoj. Ahoj. The words I have to say may well be simple, but they're true. Until you give your love, there's nothing more that we can do. Love is the opening door. Love is Hej, tak co, musíme pro Filipa natočit to video. Tak já jsem ti říkal, natočíme tu Adélu, ten house, přání. No, ale oni Adelu neznají, A co znají? No, znají Růžu Prenevestu, Tak to neznáme. Výměnu manželek. A jak bychom to asi natočili? No tak slyšeli bychom se s Jančou a s Davem, to by byla sranda. A to bychom stihli za 20 vteřin? No, jo, určitě. Každopádně, přejeme vám, ať se vám manželství daří. Ahoj, chtěli jsme vám natočit trošku lepší a delší video, ale naše dítě se naučilo chodit a teď trošku nestíháme. Tak, jo, čapí. Tak čapí. Tak uděláš papa aspoň. Papa. Ahoj Marie, ahoj Filipe, ahoj Kiršnerovi. To nejlepší rozhodnutí svého života už jste udělali a 8. června 2024 jste ho stvrdili. Nebudu vám říkat, že manželství je jako něco konkrétního, protože manželství je primárně takový, jaký se uděláte. I když manželství je trošku jako hra a věřím, že sehranému páru, jako jste vy dva, se v ní bude dobře dařit a všechny questy, nástrahy i odměny si společně užijete. Mějte se rádi. Je, čau, Vero. Hele, zrovna teď jdu okolo a říkám si, my máme okolo natočit nějaký vzkaz s tím Marušce s tím Fílou. Tak co my jim jako budeme přát, ale... No, to je jednoduchý, já bych jim určitě popřála lásku, ale myslím si, že lásky mají hodně, že jenom ať si ji udržej. Já bych zase chtěla, aby si udrželi to svoje dětství, který v sobě oba mají, který super humor, který vlastně nikdy ani nechápu, ale jak se oni dva rozumí, tak to je fakt skvělý. Je to roztomilý. A já bych vám popřála a přála, abyste každý den chodili spát bez nějaký hádky, abyste všechny problémy, které máte, vyřešili prostě ten den a neodkládali to. A zároveň zůstanete si oporou, protože ty chvíle jsou krásné, ale můžou přijít těžší a věřím, že spolu ruku v ruce je zvládnete mnohem líp. Přesně tak, pusu. Gratulujem. Užijte si svůj den a všechny další následující dny. Pa. Ahoj Filipe. A Marie, My vám do manželství přejeme, aby vám vždy padaly samé kritické úspěchy. ať máte vždycky dostatek drog, teda poušnů, na všechny vaše životní questy od alchymisty Sikemu. Když se budete doma hádat, hoďte si iniciativu, ať víte, kdo má začít s omluvou. A hlavně pamatujte, že život je jedna velká kampaň. Občas je těžká, občas je srandovní, ale věříme, že ve vašem případě bude hlavně epická. Společně jste ta nejsilnější armáda, ať už jde o svět Warhammeru nebo ten skutečný. Ahoj Majo a Fílo. A já bych vám chtěl popřát
vlastně hlavně to, ať vám to funguje, ať vám to dlouhodobě šlape a dokážete s ním pracovat. A kdybych si měl dovolit jednu nevyžádanou dobrou radu, tak až budete mít jednou třeba děti, udělejte si na sebe čas bez dětí. Ten vztah to potřebuje. Užijte si to, mějte se rádi. Čau. Tak znova. A trochu mluv. Milá Marie. Ne, tak ty nemůžeš mluvit, když já mluvím, ne? A mluv nahlas. Přestaň mluvit. Milá Marie. Milý Filipe. Přejeme vám do společného života Hodně lásky, radosti, štěstí společných zážitků. a mějte se prostě rádi. Hodně. Hodně. Moc. Ale Barčo, co ty si myslíš o té svatbě? Nic. Ahoj Kiršnerovi, Filipe, Marie. My jsme vám chtěli popřát, ať do sebe zapadáte jako 2 kostičky lega, ať se vaše láska rozpíná jako vesmír. A buďte šťastní. Ahoj Kiršnerovi. Ty 2 krásný Lego kostičky, které do sebe výborně zapadají, tak bych vám chtěl popřát, abyste složili krásný manželství. Nebo aspoň vysokozvěštní pozí. Počkej, jsem se ani nestihl rozmyslet, co řeknu. Počkej, vy už taky nemáte možnost si to rozmyslet. Tak nic, tak si to užijte hezký manželství. Poprosila jsem malýho Járu, aby z předmětů v jeho pokoji vytvořil vizuální reprezentaci toho, co ho napadne, když se řekne Maruška, Fíla, svatba. Takže milí novomanželé, za naši rodinu bych vám ráda popřála, aby vám všechno na společné cestě k sobě pasovalo tak hezky, jako k sobě pasují tyhle kostičky. Aby to, co má držet spolu drželo. A tohle, aby se vám vyhlo obloukem. Buďte šťastní. Tak co řekneme? Fele a Marie mají svatbu. Jsme moc rádi, že jste se našli. A doufám, že se budete i nadále mít úplně stejně krásně jako doteď. Ahoj Kršnerovi, jestli koukáte na tohle video, tak to znamená, že jste teď manželé. A manželům se přeje něco hezkého, takže jsem si dovolil složit takovou malou básničku. Takže tady hodně štěstí, zdraví, lásky, ať máte vždy svěží vlásky, žádný pláč a hodně smíchu, nevěsto, ženichu. A jestli stojíte opačně, tak je to vaše chyba. Na vás. Zdravíme Kiršnerovi. Rád bych vám chtěl popřát k společnému novému kroku a určitě, aby se vám všechno dařilo a spokojeně jste si žili spolu jako doteď. A rozhodně určitě nikdy nezapomínejte na to trávit spolu čas. To je potřeba vždycky. A hlavně ho trávit i s kočičkama. A že jich máte. Tak užívejte život spolu i nadále. Tak jako doteď krásně. Ahoj. Milá Marie, milý Filipe. Přejeme vám, aby vaše manželství drželo pohromadě a stálo na pevných základech jako The Lord of the Rings Barad-dûr Trademark set číslo 10333. Bylo příjemným dobrodružstvím jako Millennium Falcon Star Wars Trademark set číslo 75192. A když někdy přijdou horší momenty, jako třeba Ultimate Spider-Man Spider-Trike vs. Electroset číslo 76014, tak pamatujte, že vždy máte LEGO Idea Central Perk 21319 a hlavně jeden druhého, vzájemné porozumění a vzájemnou lásku. Na to už jsme bohužel žádný LEGO set nenašli. Milá Marie, milý Filipe, já mám strašnou radost, že do toho jdete a budete se brát. Já si totiž myslím, že jste pro sebe jak stvořený. A chci vám popřát, ať se máte celou dobu tak moc rádi, jako se máte teď. Ještě víc, ať se máte rádi. A ať založíte skvělou rodinu, ať máte skvělý děti, který jsou stejně vtipný a geniální, jako jste vy dva. A ať si navzájem pomáháte. I v těch dobrých časech, i v těch zlých časech. A ať ten život společně
je pro vás taková procházka, jako je doteď. Tak jo, mějte se krásně, mám vás oba dva strašně moc rád a moc si toho vážím, že můžu být součástí vaší cesty. Mějte se, čus.